Všechny ty témata, které tady u vás zazněly, kterými se dětší kolegové zabývají, tak jsou i věci, které jsou mně poměrně blízké, protože jsem z Institutu pro ekonomickou a ekologickou politiku, kde se vlastně i obdobnýma složkami jako odpadama, energetikou, vodou i dopravou nějakým způsobem zabýváme, respektive zabývají kolegové. My jsme dlouho s Hankou Millerovou ladili to téma té dnešní přednášky, o čem by to mohlo být, protože těch zájmů a podobných věcí, kterým se věnuje, je více nebo postupně se to vyvíjí, ale nakonec jsme se dohodli tím, že je to pro vás jako právníky, tak se podíváme na přiměřenost nákladů, která nás spojuje, vůbec problematika přiměřenosti regulace, která nás spojuje, ale rozděluje nás nějaký možná pohled ekonoma, pohled právníka, tak se na to podíváme, dneska zaměříme na tyto věci, ale pokud by vás asi zajímalo cokoliv z těch ostatních problematik, tak i můžeme třeba jim věnovat chvíli v diskuzi nebo při nějakém jiném více či méně formálním představení. Jak už tady zaznělo, vedle této problematiky, která byla i předmětem mé disertační práce, tak se hodně zabývám zelenou a modrou infrastrukturu ve městě, tak jsme dokončili projekt třeba na hospodaření s dešťovou vodou a celkově vlastně všechno kolem adaptace na změnu klimatu, kde jsou nějaké ekonomické aspekty, tak jsou věci, které mě zajímají. Působím mimo, nebo ten náš institut je součástí networku i akademie, kde právě máme i společně s kolegy z dalších univerzit nějaké průřezové oblasti, které tady můžete vidět, takže tam jsou případně i ty odpady. Mimo jiné u odpadů nás působí Honza Slavý, kdyby náhodou jste možná chtěli něco řešit, tak patří těm, myslím si, že top lidem, kteří odpadů v České republice rozumí. Ale pojďme tomu tématu přiměřenosti nákladů. Je to téma, o kterém se dá mluvit hodiny a hodiny. Já jsem dneska udělal takovou menší ochutnávku navázanou na ekonomický pohled a na hospodaření se dešťovou vodou. Když bychom měli vůbec nějak definovat, co to ta přiměřenost je, tak si moc nepomůžeme. Evropská unie s tím používá pouze nějaké vágní definice, nějak detailně nedefinuje. To znamená, pro právníky je to takový pojem, který je neúplně snadno uchopitelný. Asi co můžeme použít jako nějakou asi nejbližší definici, tak že to mají být nějaké opatření, které mají být přiměřené cílům. Co je přiměřené cílům, to zůstává otevřené. Kdyby se hledali dál, můžeme najít nějaké další pravidla, podmínky. Třeba pan Vejnla definuje ty opatření, že musí být vhodná pro dosažení cílů, musí být nezbytná, to znamená, neexistuje méně zatěžující alternativa, nesmí být neproporcionální v užším slova smyslu. Pro mě jako pro ekonoma v tuhle chvíli je nejzajímavější asi ta druhá podmínka, a to sice nezbytná, neexistuje méně zatěžující alternativa, co vlastně říká něco, co my v ekonomii řešíme, že chceme nějaké pareto efektivní situaci, paretovo optimum, chceme nějakou situaci, kdy už se nemůžeme polepšit situaci, aniž by se někdo pohoršil, to znamená, máme tady nějaký prostor pro ekonomické hodnocení nějakých těch opatření, těch variant a zkoumat jak na tom jsou, posoudit, vybrat. Ta přiměřenost nebo princip přiměřenosti v praxi, co se týče jakoby i toho uplatnění ekonomů, tak se pohybujeme vlastně ve dvou oblastech, kde my tam ty naše ekonomické analýzy uplatňujeme, kde my k tomu přispíváme jako ekonomové. Je to jednak celý proces hodnocení dopadů regulace, proces RIA, Regulatory Impact Assessment, kde ten princip přiměřenosti je tam vlastně několikrát promítnut, už vůbec jenom primární v tom, že se mají posuzovat ty dopady jenom do takové míry, jak je vlastně ten vůbec ten primární dopad, ta šíře toho problému, tak aby to bylo přiměřené k ní, a potom i tam se zabýváme už potom nějakým hodnocením variant a toho, aby byly přiměřené k tomu, co přinesou, aby tam nějakým způsobem přínosy převýšily náklady. To je jedna velká problematika, kterou tady řešíme už od roku 2000, respektive 2007-2011, když se Regulatory Impact Assessment zavedl, a i tam je právě součástí třeba hodnocení dopadů na životní prostředí, na podniky, na firmy, na stát a na další věci. Takže tam se s tou přiměřeností více či méně přímo můžeme setkat. A potom další oblast, které se můžeme setkat s ní, tak je odůvodnění výjimek, což je i předmětem té dnešní přednášky. A to sice
s ohledem na přiměřenost nákladů, aby ty náklady byly přiměřené tomu, co získáme nějakou tou změnou. A v této oblasti nebo v oblasti životního prostředí můžeme mluvit o dvou, respektive třech směrnicích. Jednak je to rámcová směrnice o vodě a potom je to problematika i ochrany ovzduší, to znamená směrnice o integrované prevenci a omezování znečištění nebo směrnice o průmyslových emisích, kde v obou dvou těchto oblastech je zavedena možnost nedosáhnout toho cíle, nesplnit ty požadavky právě na základě nepřiměřenosti nákladů. Jsou to obě dvě. V obou dvou případech, nebo ve všech třech případech se jedná o právo Evropské unie. V případě rámcové směrnice je tedy dosažení dobrého stavu, o kterém za chvíli budu mluvit. Je to problematika, kdy v současné době toho dobrého stavu nedosahuje více než polovina těch vodních útvarů. A zde můžeme vlastně proto celé nějaké, pro nějaké vodní útvary získat tu nepřiměřenost. Co se týče, můžeme získat nějakou výjimku, buď to prodloužit dobu, anebo snížit nějaký ten cíl. Co se týče té ochrany ovzduší, tak tam vlastně ten princip je takový, že jde o zpřísnění emisních limitů, aby jsme dosahovali ty cíle, které máme. A tam jde o to, že vlastně ty podniky musí investovat, aby dosáhly těch zpřísněných limitů. To znamená, jsou tam nějaké rostoucí náklady, ale proti tomu jdou nějaké inovační cykly. To znamená možnost tady uplatnit nepřiměřenost nákladů třeba v tom, když už třeba ten podnik investoval hodně, ale teď nějaké zpřísnění další znamená další investice, které ale znamenají i třeba znehodnocení té původní inovace. Původně jsem uvažoval o tom, že bych tyto dvě oblasti spojil, protože jsou to obě dvě oblasti, v kterých jsem byl nějakým způsobem aktivní. U obou dvou jsme s kolegama vypracovali českou metodiku, jak tu přiměřenost uchopit, ale protože ty oblasti jsou velmi různorodé, pojďme dneska tady mluvit jenom o té rámcové směrnici o vodě. Jenom k tomu posuzování u nás vlastní přiměřenosti se věnuje větší část toho týmu, ať už je to právě voda, energetika, ovzduší, nebo jsou to i nějaké nástroje v ochraně jiné, jako nějaké platební mechanismy, platby za to systému, služby a podobně. To znamená, je to problematika, která u nás má stále větší význam. Je poměrně velmi poptávaná i těm, jak se ta přiměřenost vlastně rozšířila i do té energetiky. Co se týče rámcové směrnice o vodě, tak je to vlastně jedna z těch nejvíce komplexních směrnic, které jsou. Byla připravená od 90. let, schválená v roce 2000. Združila pod sebe řadu směrnic, které se vodě a vodní politiky věnovaly do té doby. Krom vlastně povodní sobě obsahuje téměř vše. A vytyčila si poměrně ambiciozní cíle, aby se zlepšila kvalita vody na území celé Evropské unie. Byla transponována do české legislativy a vlastně to stěžení, co nás tady dneska bude zajímat, tak je požadavek na dosažení dobrého stavu potenciálu všech vod. Všech vod znamená jak povrchových, tak podzemních, ale znamená to i vod, které jsou v přímořských oblastech. Pro nás možná nějakých pár pojmů, s kterými já tady budu pracovat, tak aby jsme si s nimi, když tak jste v nich příliš netápali, tak my tady budeme pracovat v rámci toho, nebo budu tady mluvit o tom dobrém stavu staženém k vodním útvarům. Máme nějaké povodí ve vodním managementu a ty povodí jsou rozsekané na vodní útvary, co jsou nějaké úseky, dejme tomu třeba kilometr dlouhé, co se týče řek, nebo jsou to nějaké dílčí části vodních nádrží a podobně. No a na tyto vodní útvary, které jsou tisíce, v případě některých zemí desetitisíce, tak na každý ten dílčí vodní útvar je tady právě dán požadavek, aby dosáhl dobrého stavu, pokud je to přírodní, pokud je to vodní útvar, který má jako přírodní charakter nebo dobrý potenciál, pokud se jedná o uměle vytvořené nějaké vodní nádrže a podobně. Ta rámcová směrnice přišla z plány povodí, respektive z plánovacími cykly.
První byl od roku 2009, vlastně připravoval se hnedka do roku 2000 a vlastně postupně je tady ten požadavek, aby do toho roku 2027 ve třech cyklech jsme dospěli k tomu dobrému stavu. Ten dobrý stav je ještě trochu komplikovaný, že ten dobrý stav se úplně nesnadno řekne, co to dobrý stav je. Znamená to, že ten vodní útvar dosáhne dobrého chemického, tak ekologického stavu, kdy tím ekologickým stavem se vlastně jedná o nějakou kvalitu struktury a funkcí vodního ekosystému. Můžeme si pod tím představit to, že je to ekosystém, který je příznivý pro to, aby tam byly různé druhy fauny, flory, ale znamená to i nějaké chemické, chemicko-fyzikální ukazatele, znamená to i hydromorfologii toho toku, to znamená to, jak je tvořený ten tok, jestli jsou tam, jaké je tam nějaké podloží, jak se to nějakým způsobem vyvíjí, jestli jsou zpevněné břehy a další parametry. Co to všechno trochu komplikuje, tak je tady princip one out, all out. To znamená, ten chemický ekologický stav je definovaný stovkama různých nějakých dalších ukazatelů a konkrétně u toho ekologického stavu ve chvíli, kdy jeden vám rupne, nesplníte ho, tak nesplňujete celý dobrý stav. Takže je to tady poměrně přísně nastavené. To je možná i proč jsem zmínil ty vysoké ambice. Takže ono nedosáhnout ekologického stavu je poměrně, chemického stavu je poměrně snadné. Když se podíváme, o čem hovořím a jaký je stav krok v kroku v rámci druhého plánovacího období, to znamená předpoklad, jakého dobrého stavu se dosáhne do konce roku 2021, kdy nám končí to druhé plánovací období, tak v tuto chvíli zhruba jenom 40% vodních toků dosahuje ekologického stavu. Vidíme, že Česká republika je tady nějakým způsobem červená, ale ne zas až tak úplně červená. Vidíme, že jsou tady oblasti, část Německa, která je na tom ještě daleko hůře. Naopak, pokud se podíváme, tak standardně těmi, kteří jsou na tom úplně nejlíp, je větší část Finska, i nějaká část Švédska. Máme tady částky Španělska, Portugalska, které jsou na tom velice dobře, a potom nějaké dílčí oblasti Itálie, dílčí oblasti Francie a možná nějaká část potom východnějších zemí. Takže to je k ekologickému stavu. Co se týče nějakého rozdělení, jestli se jedná o řeky, jezera nebo nějaké přímořské oblasti, přechodné oblasti, tak tady nějaké zásadní rozdíly nejsou. Vidíme, že zhruba 10% těch vodních útvarů máme v tom nejvyšším stavu, dalších těch 30% z těch 40% je právě v tom dobrém stavu. Naopak nějakém velice špatném nebo špatném stavu je pouze 20%. Takže tady vidíme, že tady máme nějakých, dejme tomu, 30%, které na tom jsou v nějaké středním stavu. Máme tady nějaké rozdíly, jak se to dělí na ty přírodní nebo nějakým způsobem zasažené lidmi, ale o tom bych tady úplně až tak mluvit nechtěl. Pojďme na chemický stav. V chemickém stavu jsme na tom současném druhém období dost podobně, i když paradoxně po prvním plánovacím období jsme měli 60% vodních útvarů, který dosahovali chemický stav. V současné době je to jenom 38%. Co se stalo? Zhoršila se životní prostředí. Nezhoršilo, jenom se začaly vyhodnocovat nějaký ukazatele, které se v prvním období nevyhodnocovaly, takže skokově došlo k zhoršení, ale zhoršení došlo jenom díky tomu, že se začala vyhodnocovat rtuť a podobné věci. Co se týče té kvality, tak poměrně je to dost podobné. Už se nám tady trochu zhoršila třeba severské země ohledně toho chemického stavu. Naopak Česká republika si tady výrazně polepšila v současné době. Pokud bychom se bavili o tom ekologickém stavu, tak tady máme zhruba nějakých 30% vodních útvarů, které splní dobrý stav. Co se týče chemického stavu, tak 70% plní dobrý chemický stav. Ten důvod, proč to spousta vodních útvarů neplní, nebo proč jsme si pohoršili o 30%, je to, že se začala vyhodnocovat rtuť a jiné látky. Pokud bychom tu rtuť dali pryč, tak jsme na 81% vodních útvarů, které by dosahovaly ten chemický stav. To znamená, tady došlo v rámci toho prvního období k výraznému zlepšení. Proč toho dobrýho stavu nedosahujeme?
Tak ze začátku v tom prvním období bychom mohli mluvit o důvodu nedostatku času na realizaci těch opatření. Ty opatření potřebují dostatek času nejenom k tomu, než získáte nějaká potřebná povolení, abyste je vůbec mohli realizovat, než vlastně vůbec identifikujete, co je potřeba dělat, kde je to potřeba dělat, ale je tady potřeba i to, že ty opatření většinou neznamenají, že vy něco vybudujete jako v ochraně ovzduší a hnedka vám filtr začne odchytávat nějaké částice a snížíte emise síry nebo oxidu síry nebo nějakých oxidů dusíku velice rychle, ale znamená to to, že ta příroda si na to opatření musí zvyknout a je tam nějaké zpoždění vždycky v tom, kdy ty opatření začnou fungovat, protože často ty dopady jsou daný nějakou třeba starší zátěží. Další z těch důvodů je, že tady máme nějaké problémy vůbec technickou proveditelností těch daných opatření. Někdy ty lokality nám neumožňují vůbec nějaké ty opatření tam provádět nebo se ukazuje, že by nebyly efektivní. Částečně je to spojené s nějakýma přírodníma podmínkama, které nám opět můžou blokovat nějaké věci. Ale jsou to právě i dopady, jsou to i věci související s náklady. Každé to opatření vyžaduje nějaký prostor, vyžaduje nějaké prostředky na realizaci. Je to vždycky o prioritách těch daných zemí, jak mocký na to dávat ty prostředky. Celkově třeba nám chemický stav se hodně zlepšil i díky tomu, že tady byly zákony na čističky odpadních vod v obcích na 2000 ekvivalentních obyvatel, tak to je jedna třeba z věcí, která nám významně pomáhá k tomu, aby jsme měli poměrně dobrý ten chemický stav, což třeba úplně není zase požadavek ve všech zemích. No a co nám jakoby velice snižuje to dosahování toho dobrého stavu, tak je ten princip jedno opatření neplní, celek neplní, to znamená one out, all out. Tak tento princip samozřejmě je významnou bariérou. Evropská unie tady v tomto případě nebo při přípravě této směrnice si od začátku byly jasní těchto bariér, že tady budou a proto už od začátku, kdy se vlastně ta rámcová směrnice připravovala, tak se tady pracovala s tím, že budou výjimky. Ty výjimky byly jednak z vůbec dosažení toho dobrého stavu, to znamená, jestli ten stav bude definovaný tak přísně, anebo jestli se dá nějakým způsobem snížit ten stav na méně přísný. A nebo druhá možnost byla prodloužit dobu, dokdy ten dobrý stav bude dosažený. To dosažení dobrého stavu, jestli se nepletu, tak bylo limitované tím rokem 2027, že za něj už potom dál prodlužovat tu dobu nejde, když to snižovat ten cíl je možné i potom v roce 2027. Každopádně ty výjimky vlastně korespondují s těmi bariérami, proč ten dobrý stav nedosahujeme, to znamená jednak je tam nějaká technická proveditelnost, prostě technicky to nejde, máme tam nějaké nepřiměřené náklady, to znamená, máme tam ten finanční aspekt a máme tam nějaké nepříznivé přírodní podmínky, které nám to třeba vůbec brání k tomu, aby tam ty věci mohly být. Já tady budu dneska mluvit o těch nepřiměřených nákladech, ale ještě než se k ním dostaneme, tak možná jako je dobré si nalít i čistého vína a říct si, proč v českých podmínkách nedosahujeme toho dobrého stavu, nebo co v českých podmínkách dále nějakým způsobem způsobuje to, nebo nejenom v českých podmínkách, ale celkově má za vliv na to dosahování toho dobrého stavu. Určitě jednou z věcí jsou tady nějaké nedobré výchozí podmínky. Část věcí, kvalita vody, i když se po roce 90 výrazně zlepšila, tak tady byla nějaká zátěž v určitých oblastech, která tady byla. Byly tady nějaké zvyky, jak se hospodaří s vodou, jak tady vodní hospodářství vypadá. Takže to určitě na to má nějaké svůj význam oproti třeba západnímu Německu nebo zemí, kde ta voda, ochrana vody byla tradičnější a významnější už dlouhodobě. Není to jenom prostě těch posledních 30 let ve spojitosti s Evropskou unií. Významný dopad vůbec na dosahování toho dobrého stavu jsou tedy roztříštěné kompetence. Komu patří voda? Patří ministerstvu zemědělství, které má pod sebou správu vodních toků, ale současně patří i ministerstvu životního prostředí, kterým opět zase patří nějaké ekosystémy a podobné věci, ale ono patří i ministerstvu zdravotnictví, co se týče třeba kvality vody, má na to vliv i ministerstvo pro regionální rozvoj a tak, takže to by byla ta klasická nějakým způsobem institucionální roztříštěnost a zabezpečení a v těch podmínkách českého prostředí stále bojujeme i s nějakou vynutitelností těch opatření. Ty opatření státu se nejlépe realizují na jeho vlastních pozemcích, ale pokud už nějakým způsobem má k tomu využívat pozemky cizí,
může je vyvlastňovat, nemůže. Máme tady na to nástroje v českém prostředí úplně zatím funkční ne. To znamená, musí nějakým způsobem stát vykupovat, vyměňovat ty pozemky a to nějakým způsobem komplikuje. Nechci říct nějaké nástroje, že by tady měly být zavedeny, ale ta prosaditelnost, nebo možná ne vynutitelnost, ale ta prosaditelnost těch opatření, pokud se nejedná přímo o pozemky státu, tak jsou komplikovanější. Možná jakoby tady z tohohle legiska, pokud bychom se chtěli výrazně poposunout dál, nejenom tím, že budeme víc investovat, ale že se nám podaří prosazovat i víc ty opatření, tak nějaká doporučení, která jako ve mně volají po nějaké úpravě legislativy, vymezení kompetencí, odpovědnosti, vůbec kdo za třeba to znečištění může, kdo může za to, že nám tam přitéká nějaký fosfor. Je to zemědělec, z jehož pozemku to odtýká, anebo je to správce vodního toku, kdo je za to zodpovědný, že to teče do toho vodního toku. A pořád tady jedna z těch věcí z pohledu ekonomie, tak je otázka, jestli máme mít nutně jenom administrativní a ekonomický nástroje, nebo jestli můžeme zavést nějaké alternativní nástroje, více dobrovolné, jako platby za ekosystémové služby a podobně, ale to nechávám spíš jako takový bonus, jako otázku otevřenou, o kterou třeba můžeme diskutovat. Pojďme ale zpátky k tomu dosahování dobrého stavu. Pokud jsem tady mluvil o těch dvou možnostech, které jsou o těch dvou možných výjimkách, tak tady máme výjimky za období, troufám si říct, že za první období a vidíme tady, jak kdo aplikoval jaké výjimky. První sloupeček technická dostupnost, druhý sloupeček přiměřené náklady, přírodní podmínky, třetí sloupeček, jak pro prodloužení termínu, tak pro snížení cílů. A vidíme, že ty nepřiměřené náklady jsou různě implementované. Vidíme, že třeba v Rakousku, částečně v Německu, ve velké míře v Polsku jsou implementovány, jsou aplikovány ta výjimka zdůvodněná takto, naopak v České republice vůbec, na Slovensku nějakým způsobem částečně. Je ještě ale otázka, nakolik je to implementované, některé země volí strategii, odůvodním to všemi možnými důvody, některé země jdou čistě na tom, že používají jenom jeden důvod, proč tomu tak není. Každopádně ta přednáška dneska bude o českých podmínkách a podíváme se i do Německa částečně, protože ty volí trochu jinou věc. Pojďme se podívat na to odůvodnění. Směrnice neříká přesně, jak posuzovat přiměřenost. Říká, že máme volit ty nákladově nejefektivnější opatření a to je zhruba všechno, co o té nepřiměřenosti sama říká směrnice. Ale potom dále vlastně tato absence postupně se stala předmětem velké diskuze mezi lidmi ve vodním hospodářství a vlastně vedla k tomu, že k rámcové směrnici se postupně dodávaly doporučení guidance, v kterých se ty věci rozváděly, to znamená, ta definice se postupně vydefinovala, jeden ten guidance, co byl vydaný, tak byl přímo i pro to ekonomické hodnocení. Proč tomu tak nebylo, že by se to jednoznačně definovalo? Ta idea původní zatím byla, nechme státům právo si posuzovat, přistupovat k tomu, jak jsou zvyklí, nechme na nich, jak si oni zvolí takový postup, ke kterým oni mají data, který jim bude třeba kopírovat jiné procesy, které mají. Každopádně to, že se nic nevydefinovalo, vedlo k tomu, že každá země má vlastně nějaký svůj originální přístup, a ještě to neznamená, že když ho má, nebo i když ho nemá, že ho aplikuje, nebo ho neaplikuje. Zkoumali jsme, jak v jakých zemích, zhruba nějaká půlka zemí v Evropské unii má své jasné třeba i směrnice nebo národní metodiky, podle kterých jede, nebo má minimálně tomu vytvořené nějaké doporučení, už v tuhle chvíli jenom minimum zemí, které by neměly vůbec nic. Ale pořád je to otázka i priorit, jestli vůbec se s tou nákladovou nepřiměřeností zaobírat, nebo jestli vyberou nějakou jinou výjimku, která je pro ně jednodušší odůvodnit. To využívání je hodně ovlivněno i nějakou vzdáleností k dobrému stavu. Pokud jsou hodně daleko od toho dobrého stavu, ta nepřiměřenost nákladu samozřejmě může být nějakým způsobem pro ně horší aplikovat, protože tam mají pořád dostatek opatření, které jsou poměrně velmi levné, takže třeba jdou po nějakých technických věcech nebo se snažili prodlužovat si tu dobu, anebo tam často radši využívali technickou proveditelnost, než aby šli k té nepřiměřenosti nákladu, prostě rovnou řekli, že to nejde.
Každopádně ty přístupy, které ty jednotlivé státy volily, tak byly po posledním, v těch druhých plánech povodí, v tom druhém plánovacím období silně kritizovaný Evropskou unii, že spousta zemí požádala o výjimku z nepřiměřených nákladů a vlastně vůbec nebylo jasné, podle čeho to posuzovali a bylo upozorněno, že pokud chtějí k tomu tak dál pokračovat, tak budou požadovat nějaké jasnější vyjádření, z čeho vyplývá ta nákladová nepřiměřenost. To znamená, je otázka, jak teď v dalším třetím období plánovacím tomu tak bude, nakolik se toho země zaleknou a budou skutečně tomu přistupovat lépe, nebo nebudou. Jak nebylo stanoveno přesně, jak posuzovat, tak postupně vznikly tři různé přístupy a v jednotlivých zemích vlastně od začátku si ty země začaly mapovat, jaká cesta, jaká výjimka a jaké metody tomu budou dobré. Ty přístupy se vyvíjely od nějakých jednodušších přístupů, jako nějaká nákladová dostupnost nebo sociální přijatelnost, která by se promítla třeba do cen vody nebo podobně, nebo do vůbec podnikání nějakých soukromých subjektů a tak dále. Potom tradiční přístup ekonomie životního prostředí, cost-benefit analýza nákladů a přínosů byla nějakou druhou cestou a třetí cestou bylo stanoveno nějakého nákladového stropu, který se porovná s nějakými dodatečnými přínosama z daných opatření. Postupně se ty věci vyvíjely, ono je to tak trochu vidět i v těch článcích, na které tady odkazuji. V tom prvním přístupu, to znamená dané na nějaké sociální dostupnosti, přijatelnosti, tak tam vlastně je to postaveno na tom, že se vezme nějaký příjem, ať už jedince nebo nějaké společnosti a porovnávají se k tomu náklady na to dané opatření. Spousta zemí si zvolila, třeba ve Francii nebo i v jiných zemích, si vlastně začaly pohrávat s myšlenkou, že zkusí udělat to, že ty náklady, které mají spojené s dosažení dobrého stavu, jakoby promítnou do cen vody a budou říkat, kdyby se to promítlo do cen vody, bude to znamenat takové a takové navýšení, které přesáhne nějakou přijatelnou mez, přístupnou mez, což může být 3-5% z příjmů jedinců a pokud tomu tak bude, budeme to považovat jako nepřiměřené. To byl jeden z těch přístupů, obdobně si pohrávali s tím, že by to mohlo být promítnuté do příjmu toho vlastníka toho pozemku nebo toho, kdo to má realizovat, tak to nějakým způsobem zastropovat a říci si, že je to takto. Byla to jedna cesta, já možná představím všechny ty tři cesty a potom řeknu, jaký je ten aktuální stav. Druhý přístup porovnává jednoduše náklady na daná opatření s přínosy, které z nich budou dané. To znamená, vychází z celkového balíku peněz, které se musí investovat a z celkových přínosů dodatečných, které z toho budou. A potom je tady třetí přístup, který je pramení hlavně z Německa. V současné době si s tím pohrávají i Španělové a Portugalci, že by se u nich mohlo aplikovat. A je to přístup, který je postaven na tom, že se vlastně porovnávají nějaké náklady, které zase je potřeba udělat na to opatření, ve vztahu k nějakým nákladům minulosti, respektive na základě těch nákladů z minulosti a nějakých dodateční přínosu se počítá nějaký strop a ty se mezi sebou porovnávají. To znamená, vychází se z toho, že část nákladů se běžně by se realizovala tak jako tak a porovnává se vlastně nějaké dodatečné náklady a nějaké dodatečné přínosy. Ty tři cesty měly takový vývoj, že ta nejjednodušší cesta, že by se promítly ty náklady a dělali nějakou nákladovou dostupnost, tak se zamítla, protože je tam ta představa, že ty přínosy přece jsou pro celou společnost, a tak nemá smysl posuzovat jenom přínosy vůči někomu, kdo je plátcem, že tam má dojít k nějaké distribuci těch nákladů a přínosů a máme na to pohlížet z toho, že nemáme se fixovat pouze na toho plátce, ale máme se fixovat vlastně jako na celou zemi a na všechny ty nositele těch přínosů a máme to mezi ně jakoby rozprostřít, ne pouze říkat, jaký přínos má ten, kdo
platí ty opatření. To znamená, tato cesta, která ze začátku byla nejvíce rozvíjena, vznikly na to prvotní metodiky, tak byla zamítnuta a zůstaly nám vlastně dva přístupy. Takový tradiční ekonomický, co se učí postupně každý ekonom udělat porovnání nákladů a přínosů, a nebo právě přes nějaký ten nákladový strop. Já pro tu dnešní přednášku jsem tady vzal dva přístupy. Českou metodiku, kterou jsme na základě poptávky Ministerstva zemědělství s kolegama z Výzkumného ústavu vodohospodářského Tomáše Garrigua Masaryka vytvářeli v Čechách v roce 2005, 2015, pardon, a vezmu ze stejné doby metodiku, kterou mají Němci, která je postavena právě na tom třetím přístupu, to znamená na nějakém stropu, a na ní si ukážeme nějaké rozdíly toho, jak se to dá posuzovat, jak jsem konkrétnější. Jak už jsem tady zmínil, v tom českém přístupu nás zajímají náklady, vydefinujeme náklady nejen na to opatření, ale vydefinujeme i náklady, které jsou potřeba na údržbu potom těch opatření, a vyjádříme nějaké současné čisté hodnoty, to znamená definujeme nějakou dobu, která nás zajímá té analýzy, a pro tu vyjádříme celkový objem nákladů, které budeme potřebovat po celou tu dobu. A proti tomu se snažíme identifikovat přínosy, což ale znamená, že spousta těch přínosů ve vodním hospodářství je primárně nefinanční. To znamená, máme tam nějaké zlepšení kvality vody, které sice třeba vede nějakým vyšším estetickým hodnotám, vede to k vyšší návštěvnosti těch oblastí, ale to jsou primárně spíše jako věci pocitové, které úplně finančně se možná promítne ta vyšší návštěvnost v nějakých turistických přínosech nebo ekonomických přínosech spojených s turismem. Takže tady je potřeba provést nějaké ocenění těch dětších přínosů. Po případě ukazuje se, že spousta těch útvarů, které nesplní ten dobrý stav, jsou zároveň i útvary, odkud se odebírá voda na pitné účely, na úpravy, to znamená zlepšení toho stavu je často spojeno i se s nějakým snížením nákladů na úpravu vod. To je možná ta ukázka toho finančního přínosu, který by tam byl. Každopádně je tedy nutné tady provést nějakou identifikaci těch přínosů, které může být celá řádka, a snaha je nějakým způsobem peněžně vyjádřit a potom mezi sebou v tom daném období, které definujeme, tak porovnat přínosy, náklady a na základě toho říci, co převahuje, ale je potřeba tam vždycky vzít v potaz i ty přínosy, které my nehodnotíme. Že jinak by to byla jednoduchá práce, pokud bychom chtěli tu výjimku aplikovat, započítáme jeden přínos, započítáme všechny náklady a ukáže se nám, že je to nepřiměřené, takže i proto je tady nějaký velký tlak zahrnutí co největšího objemu těch přínosů, respektive ideálně všech, nebo jejich aspoň diskuze na konci. Německý přístup je postavený na německé filozofii, že cost-benefit analýza je nefunkční nástroj, že to je nástroj, v kterém se dá jednoduše podvádět, že ne všechno se dá vyjádřit peněžně, to znamená částečné zamítnutí toho antropocentrického přístupu, který je předmětem toho českého přístupu, to znamená díváme se na tu vodu z pohledu člověka a monetarizujeme, oceňujeme peněžně to, co si člověk uvědomuje, co si člověk neuvědomuje, tak už peněžně vyjádřit nemůžeme. To znamená, nějaká debata jejich odborná byla na tom, že takto k tomu nemůžeme přistupovat. A proto oni hledali nějaká kritéria, nějaký kritériální přístup. Stejně jako v českém přístupu, tady probíhá to hodnocení nákladů. To znamená, berou se náklady, které jsou potřeba do roku 2027, na to se shodneme. My ještě v tom českém přístupu se snažíme dodržovat podmínky rámcové směrnice o vodě, že my tam vybíráme jenom ty nákladově nejefektivnější. Bez ohledu na to, jestli si je stát potom vybere, ale bereme ty, které první set opatření, které jakoby vyjdou nejlevněji. To znamená, jak máme nějakou optimalizaci bez ohledu na to, jestli se stát potom vybere. Němci k tomu přistupují pragmaticky a spíše vezmou ty, které mají v plánech povodí a moc neřeší, co by se mělo dělat, protože tak nějak předpokládají, že rovnou berou to, co je technicky i ekonomicky dostupné. No a potom oni mají stanovené kritéria. Jedním z těch kritérií jsou náklady, které se vynakládali v minulosti,
pro kilometr čtvereční v průměru, buď to pro danou oblast nebo pro celou zemi. Takže to byly nějaký jako základ, jako běžné výdaje, které se vynakládaly i před rokem 2009, což je dole na tom schématku. Takže to berou, že je nějaký jako základ, který je nutný. A k tomu vlastně říkají, no a ty náklady, které my tady máme, tak jsou vlastně nějaké jako dodateční opatření, které je potřeba dělat. A oni vlastně porovnávají, jestli je dodatečná opatření, tak pro ně nějaký cenový strop, tak jestli mají smysl vůči přínosům, které jsou, a potom ten strop nákladový oni počítají jednak z nějaké vzdálenosti od dobrého stavu, to znamená s ohledním, jak jsme daleko od toho, aby jsme ten dobrý stav splnili, na to mají nějaká kritéria, kde mají dané ty nejdůležitější kategorie, které tvoří ten dobrý stav, to znamená jak ekologický, tak chemický, a potom tam mají nějaká i kritéria, z kterých oni počítají přínosy a mají tam zahrnuté do toho přínosy na životní prostředí, na nějaký turismus, na nějakou estetiku a podobně. To znamená to, co my se snažíme ekonomicky ohodnotit, tak oni mají jenom v rámci kritérií. Z těch kritérií oni potom počítají nějaké koeficienty. Za chvíli ještě ukážu detailněji. A potom mají vlastně dvě čísla, které porovnávají, a to sice nějaký strop na základě těch minulých nákladů a toho, jak jsou daleko oproti nějakým přínosům, a z toho potom stanovují, jestli se tam vejdou nebo ne. To je konec benefit analýze, dal jsem tady ještě nějaký k tomu českému, ještě nějaký další schéma, ale v podstatě je to asi jenom česky to, co jsem tam předtím měl. Na tom předchozím slajdu, omlouvám se, jako ekonom jsem byl trochu líný překládat to schéma na tom předchozím slajdu, takže tady proto jsem to dal česky, ale asi tady ještě možná dvě věci v rámci toho té cost benefit analýzy, my si uvědomujeme, že tam může být nějaká zkreslení, tak proto tady ještě možná zdůraznění cyklovostní analýzy, kterou tam doporučujeme pro jako nějaké testování stupů, co se stane, když změníme všechny stupy od procentu, jak nám to vychýlí třeba nějaké závěry. Takže to je asi to, jak už jsem zmínil, ten důraz po nějaké identifikaci těch přínosů, které tady u nás v českém prostředí jsou relevantní, tak jsme hodně zdůraznili v té metodice rekreaci, estetické benefity a potom náklady na čištění a úpravu vod, které nám vycházejí jako ty stěžejní přínosy. Co potřebujeme, tak ještě využijeme koncept ekosystémových služeb, to znamená, pokud bychom potřebovali ocenit ještě nějaké další přínosy, což může být často u té vody, třeba i to, že se zbavíme eroze, tak aplikujeme koncept ekosystémových služeb, který nám vlastně ty přínosy pomůže rozdrobit na nějaké dílčí přínosy a brání nám k tomu, aby jsme třeba nějaký přínos tam započítali dvakrát, tak jedeme podle tohoto konceptu, kdy ty přínosy se dělí na regulační, to znamená nějaká regulace třeba i záplav, to znamená, pokud je to nějaké opatření, které nám sníží nějaké povodňové dopady, tak i ten přínos bychom tam nějakým způsobem měli přenést. Nějaká ty opatření můžou snižovat třeba i prašnost na polích a podobně, takže to je koncept, který do toho doporučujeme zahrnout a v podstatě návaznosti na tu metodiku jsme vypracovali nějaké další postupy, jak ty jednotlivé přínosy se dají oceňovat především se zemědělskou činností, na jejíž pozemcích se často ty opatření realizují. Takže to ještě možná jako doplněk, ale do ekosystémy služeb bych tady dneska nechtěl zaobírat. Možná jenom co to jsou ty ekosystémové služby, jsou to služby, co nám dává příroda, přínosy, co nám dává příroda, co získávají lidé, tak právě její člení. Co se týče toho německého přístupu New Leipzig Approach, New Leipzig, nový lipský přístup, pojmenovaný podle toho, protože na tom pracuje pracoviště v Lipsku, měli Leipzig Approach, který byl ten původní, který byl postavený na kritériích a na nějaké té dostupnosti cenové a vůbec sociální únosnosti. Jo, to slovo, co jsem chtěl říct, únosnost, možná předtím jsem nepřikládal úplně dobře do češtiny, tak ten nový lipský přístup právě rozvinul ty věci, které byly v tom starším, tak, aby to bylo průchozí přes tu Evropskou unii, to znamená rozpracoval to na to, že ty kritériální věci vzal, posuzuje tam nějaká kritéria na tom zlepšení stavu, jak se zlepší makrofytoplankton a podobné věci. Jsou to všechno nějaké složky, které ovlivňují kvalitu toho vodního toku.
respektive těch, ty první kritéria jsou kritéria, které ovlivňují tu kvalitu nebo říkají něco o té kvalitě. K tomu berou potom přínosy, které můžou být spojené právě s cestovním ruchem, s ochranou půdy, s ochranou proti povodním, s přínosy na pitnou vodu. Tyto věci oni dají do rovnice, který oni počítají nějaký faktor, na základě kterého oni potom porovnávají ty náklady s náklady na minulost a dostanou ten poměr. To znamená, oni se vyhnou peněžnímu ocenění těch přínosů a berou více v pohled nějaké ty vstupy, jak jsou daleko od toho, jak jsou daleko od toho dobrého stavu. Když jsme vyvíjeli tu metodiku, tak my jsme měli tu výhodu, že Němci byli trochu napřed, tak když jsme dokončili naši metodiku, tak jsme si dali práci s tím, že jsme obě dvě ty metodiky na jednom vodním útvaru porovnali. To, co jsme předpokládali i ve spolupráci s Němcema, tak přístup k nákladu mají úplně stejný, tam asi nějak moc jinak to nejde dělat. A zajímalo nás, jak to vůbec dopadne, jaká bude náročnost, jaká bude dostupnost dát, jestli třeba ten přístup, který nám vlastně na první pohled přijde jednodušší, tak čemu bude. Aplikovali jsme na malým vodním útvaru Stanovice, což je vodní nádrž kousek od Karlových Varů, primárně určená na odběr vody pro Karlovy Vary jako nádrž zásobní. Povodí Ohře leží vedle Ohře, je to povodí o třech vodních útvarech a má právě velké problémy s fosforem a s ekologickým stavem a pro ně jsme proběhli oba dva ty přístupy. Co bylo zajímavé, tak trochu se liší nějakým způsobem přístup o tom, jak ty náklady vyjadřujeme. My je vyjadřujeme jako analyzované, to znamená jako nějaké průměrné roční náklady. Po dobu 12 let Němci mají přístup, že to dělají jako kumulované náklady, to znamená, když tu naši částku vynásobíte 12, tak jsme na úplně stejném čísle, tam ten rozdíl asi nebude. Trochu se nám lišili, ale v obou dvou případech se ukazuje, že ty náklady jsou přiměřené. My jsme počítali roční průměrné přínosy, které nám vyšly na 6 milionů nebo 6,5 milionů, to znamená, každý rok vlastně ta společnost, pokud realizuje to opatření, tak získává přes 5 milionů korun, na tom na nějakých jak peněžních, tak i nepeněžních přínosech. Němci přes ty kritéria, nebo když jsme aplikovali ten německý přístup, tak nám nákladový strop na těch 12 let vyšel na 30 milionů, to znamená, pokud by ty náklady byly i reálně vyšší a byly by pořád do 30 milionů, tak i podle té německé metodiky je to pořád přiměřené, protože ty přínosy převýší ty náklady. Co se lišilo v těch dvou studiích? Tak i když je tam obdobný výsledek, tak můžete říct, byla to náhoda, dělali jste jenom jedno povodí, ano, určitě relevantní odpověď. Výrazně se lišila časová náročnost. Na to, aby jsme to mohli udělat my, tak jsme to povodí museli objezdit, zjistit stavy, zjistit spoustu údajů, aby jsme to mohli peněžně ocenit. To znamená, jednak nám to zabralo nějaký 3-4 měsíce práce v nějakém mikrotýmu a dostupnost poměrně citlivých dát, což si vyžadovalo i nějakou finanční náročnost, to znamená, není to úplně obhájení té výjimky podle českého postupu snadné, ale je to tím, že jsme to dělali po několikáté a ono, kdyby se ten postup zautomatizoval a už se rovnou vědělo, jak co vyžádat, kde co vytáhnout, tak asi by samozřejmě to bylo zrychlitelné. Ale ukazuje se, že ta česká metoda a její zpracování trvá trochu déle, tak je vlastně přesnější, protože my se nefixujeme na nějaké průměrné náklady v nějakém okolí, které jsou nebo v celé zemi, nebereme, neřešíme tam financovatelnost z minulosti, nevycházíme z toho, že v minulosti ty finance, které tam tekly do zlepšování kvality vody, že byly dostatečné. To znamená, je tam vůbec nějaká ta idea, jestli my můžeme vycházet z toho, že to, co se investovalo v minulosti, bylo dostatečné. To znamená, v Čechách jako vůbec problematika obhajitelnosti toho postupu, i nějaká přesnost toho, že spousta třeba těch ukazatelů, které Němci používají na to vyjádření toho dobrého stavu, tak u nás se třeba na tom povodí ani nezjišťuje. To znamená, z těch 6 faktorů, které tam oni mají, my jsme mohli s jistotou mít údaje pouze pro 2. 3 jsme zpracovali odhadem a 1 jsme museli vynechat, protože vůbec stanovit nešel. To znamená, u nás, pokud bychom chtěli používat ten německý přístup, tak bychom asi trochu museli pořešit dostupnost dat,
byl vyvíjen pro Němce, takže byl vyvíjen tak, jak Němci jsou zvyklí sledovat data, ale vlastně nám z toho vypadlo, že ten český přístup, který je obdobný v zahraničí, tak je vlastně dobrý tehdy, když my skutečně chceme potvrdit, že je to nepřiměřené, ale není to vhodné jako realizovat pro každé povodí nebo pro každý vodní útvar. Spíše je dobré provést nějakou indikaci, kde nám ten německý přístup jednoznačně může vlastně odhalit nějaká potenciální povodí, kde by ty nepřiměřené náklady mohly být. A ten český přístup potom použít pro nějakou finalizaci obhájení výjimek. To, co možná mě trochu mrzí a je ten aktuální stav, tak je ten stav, že vlastně ačkoliv my jsme pro Ministerstvo zemědělství ve spolupráci s povodíma vytvářeli tu metodiku, tak ani v tom druhém plánovací období nebyla aplikovaná a v podstatě není ani vyhlídka, že by byla aplikovaná v tom třetím, protože povodí mají ten přístup. Pojďme si vyhandlovat tu výjimku jednodušší cestou. Nepřiměřenost nákladů přijde až ve chvíli, kdy nám ty ostatní výjimky budou zamítané, tak možná začneme řešit, ale proč bychom řešili nějaké ekonomické věci, když to můžeme zkusit uhrát na něco jiného, což je přístup víceméně těch východnějších států obdobný oproti tomu západu, který, když už si toto prosadil, aby tam ta nepřiměřenost byla, tak se s ní snaží nějakým způsobem potýkat. Někde více snadněji, někde komplikovaněji, někde ty metody kombinují. Vlastně to naše doporučení kombinovat New Leipzig Approach s cost-benefit analýzou není vlastně jenom naše doporučení, ale Španělové, kteří teď jakoby se vydávají stejnou cestou průzkumu, tak vlastně přišli ke stejnému. Ještě ten německý přístup zdokonali na to indikování, že ho berou podle nějakého HDPčka a nějaký další věcí do toho doplnili. Aby byl i nějaký prostor pro dotazy, tak můj plán byl na hodinku mít ten příspěvek, což tak zhruba máme. Možná jenom pár nějakých věcí, které bych tady chtěl nadhodit, nějaké otázky, které se s tím vážou, nebo co jsou tady nějaké ještě takové nejistoty. Tak my jsme se tady bavili o přiměřenosti nákladů, nepřiměřenosti nákladů. Otázka je, a to je jako klíčová otázka, i když pořešíme nějaké nejistoty, co se týče nákladů, pořád je tady vždycky velká nejistota, jestli ty opatření budou fungovat. To znamená, je to i o tom, jak ty opatření navrhujeme a jak pracujeme předem s jejich účinností. I věc, kterou jsme se dál zabývali nějakým testováním, nějakýma pravděpodobnostma, jak ty opatření budou účinný. Takže to je i asi věc, která bych chtěla nějakým způsobem, pokud to chceme řešit komplexně a chceme skutečně dosáhnout ten dobrý stav, tak do toho pracovat i více s tou účinností těch opatření, které zatím jakoby té přiměřenosti čistě řešíme spíš ty náklady a navrhujeme nějaký set opatření, o kterých jako předpokládáme, že budou účinná, ale ne vždycky tomu tak musí být. Nabízí se tady i nějaká aplikace vyjednávání mezi těmi územími, aplikace teorie her, kde třeba to dělat, kde to nedělat, jak moc řešit ty opatření v povodí, anebo jak je moc řešit v povodích nad. To, co trochu se dá kritizovat o ten přístup, ono to vlastně dává požadavek na to, aby se dosahlo dobrého stavu v daném vodním útvaru. A teď záleží, kam my ty opatření naprojektujeme. Často, když budeme projektovat ty opatření až do toho vodního útvaru, tak ty náklady tam můžou být strašně velký, když bychom to opatření dali tam, kde nám ten problém třeba vzniká. Takže je tady i nějaké prostorové rozložení, což už se právě dá řešit třeba teorií her nebo i nějakým vyjednáváním mezi těma oblastma nebo mezi i třeba zeměma, že máme tady povodí, které přesahují země Labec, celkem jednoduché, pouze Čechy a Německo, ale pokud se budeme třeba bavit o Rýnu nebo o další zemí, tak už jsou to třeba i řeky, které jsou hraniční a budou tam nějaké větší komplikace. No a potom poslední věc, my tady řešíme, jak posuzovat výjimky, ale už tady neřešíme moc tu realizovatelnost těch opatření. Už jsem tady jednou zmínil platby za ekosystémové služby jako možná nějakou další věc, jako nějakou alternativu, že ty opatření budeme vymáhat buď to restriktivně nějakýma stanovením nějakých emisních věcí, nebo že je budeme nějakým způsobem dotovat, tak i nějakou možnost udělat tady nějaké kompenzace, které třeba budou i dobrovolnějšího charakteru.
No a s kým se pojí to, že potřebujeme vědět i nějaké preference těch lidí, kteří třeba mají ty své pozemky, z kterých jde nějaké to znečištění nebo podobné věci, tak i preferencí obyvatel a jejich nějaké ochoty třeba platit nebo nějaký další subjekt. Tak to jsou témata, které na to se navazují, ale úplně nejsou ta přiměřenost, ale souvisí s tím ekonomickým aspektem. Tak, to z mé strany, jo, možná nějaké závěry, na které bych asi úplně zapomněl, jenom na té ukázce těch různých přístupů, tak co vidíme? Princip přiměřenosti není konzistentní ani v oblasti vody a ovzduší, v oblasti ovzduší se aplikuje to tak cost-benefit analýza, ale tam se čím dál víc prosazují i myšlenky dívat se víc na ty podniky komplexní, na nějakých inovační cykly, na nich jako vůbec potřebu, kritickou infrastrukturu a další věci, že tam to posuzování ještě trochu v něčem komplikovanější, v něčem jednodušší. To, co je vidět v té problematice přiměřenosti ve vodě, podle toho, jaký vy přístup zvolíte, tak stejný případ se může v různých zemích posoudit velice rozdílně i podle toho, jaký zvolíte metody, jaká data do toho zahrnete. Neznamená to ale, že by se na to měli rezignovat na to hodnocení. Je spíš to otázka, nakolik my chceme sjednotit ty podmínky pro ty jednotné země a mít jako nějaký stejný požadavky vůbec na ty povodí a na podniky, na ty jednotlivce, který se vlastně i týká potom aplikace těch opatření. Z těch našich výzkumů, co jsme realizovali, tak jsme došli k závěru, že to není jenom o těch nákladech, že musíme sledovat i ty přínosy, aby ty opatření byly účinný, což jsem tady zmiňoval. A ten princip přiměřenosti, my v něm vidíme velký potenciál, jak vlastně tu regulaci dělat smysluplnou, konkrétně v tom vodním hospodářství, ale vlastně vidíme, že tady ta její idea, aspoň v té střední Evropě, zatím zůstává nenaplněna a takový ten český přístup. Obejdeme to trochu jinak, vlastně snižuje nějakou tu efektivnost regulace. Mnohdy vynakládáme strašně velký peníze za opatření, které udělá marginální efekt a možná, že kdybychom se víc začali dívat na přiměřenost a možná víc i na efektivnost těch opatření, takže by ta vodní politika v Čechách mohla vypadat jinak. Jinak by se prioritizovaly opatření a jinak by se prioritizovaly i třeba to, že bychom mohli se výrazně rychleji třeba dospět k většímu podílu těch vodních útvarů, které dosahují dobrého stavu, ale protože to plánování je dáno spíš tak, kde máme pozemky, tak tam něco realizujeme a kde pozemky nemáme, tak to necháme prostě na nějakou výjimku, tak to možná nějakým způsobem tady eliminuje vůbec jako vlastně ten princip té regulace, jak byla vymyšlená, jak ta rámcová směrnice to požaduje. No a všechno je to vlastně dano nějakou velkou pravomocí těch jednotlivých států, ale já říkám, neberme jim možná jenom nějakým způsobem nastavme, nebo možná mírná kritika skepse k českému státu a tomu, jak s kým nakládá. Tak to ode mě vše. Možná nevím, jestli prezentaci s váma budu sdílet, kdyby vás něco z toho, co tady dneska bylo řečeno, tak jsme se k tomu snažili cokoliv, k čemu jsme přišli nějakým způsobem publikovat, tak buď to nějakou literaturu můžu odkázat, nebo máme jeden článek v češtině, už trochu starší, kdy jsme tu metodiku dali dohromady, tak to jsou věci, které případně se dají hledat nějaké odkazy na literaturu nebo nějaké zčesnění toho, co tady zaznělo. Možná prostor teď pro vás, hlavně pro vaše dotazy, co vás zajímá.